Přepadli mě. Když mi pomůžeš, zaplatím ti. Peníze mám. Když mě dovedeš do Novigradu, dám ti 3× tolik. Nevíme, kam ho odvedli. Byli to lovci čarodějnic. Od kdy lovci čarodějnic pasou po elfech? Poslal je na nás jeden kněz věčného ohně. Je to ten, co sedí v krčmě. Není knězem dlouho. Nenávidí elfy. Účasem chodí a koupí se nás. Opije se a pak nás mlátí. Ten už nám víc neřekne. Ne, ten se nám ještě může hodit. Tak naposledy, kde je zbytek vašeho komanda? Co? Ha? do moje